Do divadelního sálu Malé scény proudily během sobotního odpoledne různé postavy nejen z říše pohádek. Průvod masek odtajnil jména každé z nich. Tuto akci pořádá pravidelně Ústecko-Orlická farnost. Je to kromě covidového období jako každoroční záležitost. Jsme rádi, letos je velmi velká účast. Nečekali jsme takovou. Zaplněný sál překvapil i místního duchovního. Dost často to bývá takový, jako, nebo co jsem byl zvyklý, tak třeba bylo takový jako chladnější, že těch dětí bylo tak jako, no a tady když vidím ten mazec, dobrý. Do tance i do zpěvu všem zahrály dvě DJky. Máme naše skvělé duo, Adros, je to Adélka a Rozárka. Adélka Kovářová a Rozárka Jakubcová. Dívky nám prozradily, jaký repertoár zvolili. Pouštěli jsme něco i z Baby Shark, to je takový pro ty menší děti, a potom něco ze Sing, to je z takového filmu. A to je docela bavila. Vlastně jsme se na tom docela shodli, takže spíš pro ty menší a pak z těch pohádek. Karneval byl protkaný spoustou soutěží. Úkolem masek bylo například nošení oříšku do veverčina bříška. Na to dobře posloužily polevkové lžíce a kbelíky. Všichni si pak mohli užít balonkový tanec. Já si myslím, že to je úžasný pohled. Jako účastník jsem byl naposled v nějakých 7-8 letech. My jsme chodili na skautský karneval. Jsme měli vždycky skautský karneval a pak samozřejmě jsem dlouho nechodil, až zase jako teďka, když jsem ve farnosti. Téma karnevalu bylo i letos volné. Tohle je vždycky otázka, jestli budeme dělat nějaké tematické karnevaly, ale jako nakonec jsme se rozhodli, že ne, necháme to volné. Já myslím, že je vidět, co je letošním hitem. Opět je to Elza mezi holčičkami a Spider-Man a rytíři mezi kluky. Smyslem celé akce bylo užít si spousty zábavy a to se podle úsměvu na tvářích zejména malých účastníků povedlo splnit až do puntíku.